první, že jo? Janoty. Pane předsedo, posaďte se u nás, víte, tady vítá na podiu. 100 dnů hájení nové myslivecké rady uplynulo už před nějakým časem a je mi velkou ctí, že v podstatě poprvé tady na výstavě, tak to můžeme diskutovat s nejvyšším představitelem Českomoravské myslivecké noty. Můžete ve skutečnosti zhodnotit to období, který prošla nová myslivecká rada? Co se vám povedlo? Pochlubte se. Co se změnilo? Děkuji, dobrý den. S tím, co se v jednotě událo, vy, co odbíráte časopis Myslivost, tak dosledujete občas, jsou tam nějaké zaměřené tady v té tematice. A vy spíš, proč jsem dneska tady, protože mám omezený čas, diskutoval s vámi, řadovými myslivci, co vás tíží a co vám vadí, nebo ani ne tak, co se vám líbí, ale spíš, co vám vadí, aby jsme to někam posunuli dál. Co jsme za těch, to už není 100 dní, to už je téměř rok a půl, vlastně co nastoupila nová myslivecká rada. Samozřejmě jeden ze stěžejních problémů byl personálně přehodnotit celý sekretariát, po případě řešit organizace zřízení ČMMJO, což jste asi všichni viděli. Spojili jsme všechny tři společnosti, ať to byla myslivost, ať to byly služby myslivosti, ať to byl Interlov jednou. Myslíme si, že je to tak správně, protože se to zefektivní, zprůhlední to hospodaření, rychlí. Je nová jednatelka, byl jmenován nový jednatel společnosti Interlov, inženýr Kasina, jako bývalý jednatel, se mu teďka uvolnili, jak já říkám, ruce pro jeho práci šéfredaktora v časopisu Myslivost. A i na těchto akcích vlastně co moderuje výstavy, myslím si, že to dělá dobře a budeme rádi, když to bude dělat i nadále, tak dobře. Co mě dneska osobně vadí, a to říká z plnou odpovědností, je práce některých obsů. Už jsem o tom psal asi 3 měsíce zpátky nebo další dobu. Tam vidím jeden kámen úrazu. Dřív všichni jste nadávali na to, jak mě vyláze s podmínutím, protože poslušně nepořádek, ale já si myslím, že teď už nějaký musím se to dávat dohromady. Samozřejmě tam problémy nezastíráme. A pak dáme prostor v halali. Jo? Dobře, přátelé, tady, jako proto jsem tady. Přátelé, do vás stručný dotaz. Ale musíte přijít sem, prosím, protože tam mám to bohužel vlastně mikrofon, nesmíte být veze. Kdo se chce něco zeptat? Zvedněte pravý nebo levý přední běh, prosím. Ale co vás levý hráz? Co byste se chtěli, pane předsedy, tam využijte příležitosti, tady je. Samozřejmě je tady celý den na stánku, čeho to je, tam budete moc s tím taky případně diskutovat, ale zeptejte se, nestejte se, jste tady, myslím, přišli. Pojďte se, prosím, pane. Já to řeknu takhle. Tak. Co předseda říkal, to je všechno honorář. Jsem rád, že ho tam máme. A je to všechno přes okresy. A vy musíte na směny teď poslat vaše kvalitní lidi, protože ty směny budou rušeny. Protože na některých těch okresech je tlačenka jak hrom, bijou se tam chlapi a prostě ty směny budou rušeny a je potřeba na to od vás poslat chlapi a prostě ty ženy, který prostě tomu dají směr. Pane, potvrzuji vaše slova, myslím, pan předseda to vidí. Já k tomu něco řeknu. Já první rok, kdy jsme byli ve funkci, tak jsem se účastnil v těch sněmech tvářil tak vlažně. Dneska jsem de facto na myslivecké radě po dohodě s členama rozhodl, že by bylo dobré, aby určitě na každém sněmu někdo byl z nás. Protože aby jsme slyšeli názor těch lidí a vysvětlovali to ty členské základně, protože ti pracovníci i těch obsů vám ty informace nepředají dneska. Jo, všechny. To víme, protože někteří to předají určitě, ale ti, kteří to nechcou předat, protože by ublížili sami sobě a svému egu, vám to nepředají. Jo? Ale nechci jim ublížovat, ale i ty nádky, ty zkušenosti dneska máme. Jsou stanovy, které nějakým způsobem fungují. Nejvyšší orgány, odbor zástupců, všechno je přes odbor zástupců rozhodnutí. Jako jo. Ta organizace je složitá, je těžkopádná, je potřeba ji rozhýbat. A říkám to s plnou odpovědností, rozhýbat, zprůhlednit hospodaření, nejenom a
znovu se vracím se k Remerátu, ale i těch kusů. Já jsem řekl, že všechno, co se děje, budeme prezentovat, budeme zveřejňovat, budete vidět do výsledku hospodaření celé organizace, povězme to na internet. Kdybyste jenom viděli, jsme požádali okresní slovenské svazy, aby nám zveřejnili hospodaření. Třetina obců se k tomu úplně postavila zamítavě, že nám do toho nic není, ale přece to vůbec není pravda. My jsme jedna organizace, jeden spolek a jak hospodaří OMS, to dopadá na tu matku, na tu Prahu hlavně. Jo? O tom si dělají všichni názor na tu organizaci. A jestliže ty OMSy některý potápí tu organizaci, tak ať se na mě nezlobí, nemají tam co dělat. Prostě ať ty spolky zaniknou, ať se ty členy převezme někdo jiný, prostě ale přece na organizace nemůže tady na to fungovat. Jo? Těch 25% OMSů absolutně potápí celý názor veřejnosti na tu organizaci. A to s plnou odpovědností povídám všema, budu to říkat vždycky. Proto jsem požádal Jana Kasinu, abych s vámi mohl diskutovat, kdo máte názor, abyste znali ten názor. Budu na ohradě, chci, aby na ohradě byli ostatní členové rady. Zítra tady bude sedět taky někdo, pozítří taky někdo rozhradě. Takže budete moc s ním diskutovat. A já už povídám o ně dlouho, pokud nic nemáte. Pana profesora Drahoše, vidím, jak stojí, takže pan Kasinu tady přivítá, on se vám představí, že kandidáta budoucího prezidenta, takže se mnou můžete diskutovat na ohradě, nemám si problém, rád vás tam všechny uvidím a rád se s vámi popovídám. Dokoliv je můžete kdykoliv napsat, zavolat, povím, pokud už je časový prostor, nejenom později, ale nemám s tím vůbec problém. Děkuji vám. No? Přátelé, děkuji panu předsedovi, jak vám byl jste zváni samozřejmě na ohradu, tam bude prostor diskuzi a jinak dneska celý den, pane předsedo, jste na stánku ČMBJ.